Zahradouček se v neděli 6. října celý den neslo štěkání a povely. Konala se tady totiž pořadí už 8. krajská výstava psů. Letos se na ní představilo více než 400 pejsků ze širokého okolí. Svého zástupce mělo 120 plemen. Výstava vznikla jako šance pro mladé chovatele, kteří dosud sbírají vystavovatelské zkušenosti. A dnes už má mezi chovateli své nezastupitelné místo. Myslím si, že se nám to podařilo, protože většina těch vystavovatelů, kteří sem chodí, ať už to má štěně nebo mladýho pejska, takže se nám potom vracejí další rok na tu mezinárodní výstavu, kde si chtějí teda získat takový ten vavřín. Na ty krajské výstavě jsou spokojení, když dostanou nějakého toho vítěze třídy nebo vítěze mladých štěňat. Jako naopak máme tady zase i z druhé strany výstavu veteránů, ale tyhle ty všechny se nám potom vrátí na tu mezinárodní výstavu a myslím si, že se jim tady líbí, protože máme každý rok vždycky o nějaký počet víc psů než ten rok předešlý. Oblíbenost krajské výstavy v Litoměřicích je dána také doprovodným programem, který letos zahrnoval třeba soutěž o plyšové psy v životní velikosti.